Takže nazdar. Dneska máme pod kudlou tuhle řezačku. Takže tento zázrak budeme tuningovat. A ukážu vám tuning, který si do toho doděláme právě teď. Takže jsme viděli, že tímhle s tím jde řezat i to, co nevodí, spíš odhořet, aby to bylo YouTube family content správně. Takže bych vám to chtěl udělat ideálně v souladu s návodem k použití. Ukážu vám tady vlastně zde náhled návodu pro nepřímý oblouk, to znamená moji úpravu bez rezistoru. Návod pro přímý oblouk zde. To je použití s těmito kolečky, jako to tam mám teďka. Pokud vás teorie nezajímá ohledně přímého oblouku, nepřímého oblouku a pilotního oblouku, pokud vás teorie, kterou vysvětluju já, samozřejmě jsou tu lepší lidi na vysvětlení, když přeskočíte těch 10 minut, tak asi zhruba 3 minutky jsou věnované tomu, jak jsem to uměl udělaný předtím, špatně a jak to udělat lépe. Takže úprava bude po teorii a po té úpravě je pak měření a testování a odlaďování hodnoty toho rezistoru pro pilotní oblouk. Na konci bude, co jsem vyvádal, potom testování a celkový zhodnocení. Připravil jsem si tady pro vás úplně učíme se s ampérákem a popíšu vám ten princip. Vůbec to z toho nejde umýt. To je hrozný. And whiteboard maker a drží to na tom jak posraný. První statistika z něho srazu můžete Lukášovi spočítat pivo plus utopence a tak spočítejte Lukášovi pivo. Mezitím, ty, co to nebaví. Nakreslím vám, jak vypadá to zařízení. Takže zelenou si nakreslíme to, co tam máme. Takže máme tam obal. Modrou budu kreslit vodivý věci. Takže modrej tam máme dýzu, ještě s děrkou. Zeleně tam máme na ní kroužek. A modře v ní máme elektrodu. Tak, takhle vám to čumí. Tady je napsáno PT31. A tady vede samozřejmě taková objímka. A tady vede mínus. Materiál, do kterého řežem. Tady je. Teď nevím, jak se kreslí řez. No v řezu, tak tady to bude plný. A tady to bude pokračovat, jak je prázdný. A takhle řežem. Základní zapojení je tak, že tady dáte takhle kleště a tady bude plus. Tohle je přenášený přímý oblouk. Jo? Elektrický oblouk, hoří z této elektrody, takhle sem do toho materiálu a tady vám to také pak odlítává. Tady hoří elektrický oblouk. Tohle je přenášený oblouk, protože oblouk se z této elektrody přenáší na materiál. Teď vám tady smažu a nakreslím vám pilotní oblouk. Tuhle elektroda je v tom hořáku totiž připojená takhle sem a tady vede ještě jeden drát. Ten vede takhle přes rezistor na plus. Proč je tam ten rezistor, vysvětlím. To je rezistor. Zpočátku jde proud přes ten rezistor sem, protože tady ta vzdálenost je blíž. Takže on nám začne hořet takhle ten oblouk. Jo, takhle do té dýzy. Samozřejmě tady také proudí vzduch. Takhle nám to proudí vzduch, který ten oblouk vyfukuje ven, proto nám začne hořet takto. Sem někam. A pak samozřejmě do toho materiálu. A v momentě, kdy on tady zahřeje to okolí a zionizuje ho a začne být elektricky více vodivý, tak začne hořet přímo takto. Tak to nám hoří ten oblouk. Což způsobí, že proud chce jít tudy, protože odpor tohohle z toho vedení celého je větší, jak odpor tohoto vedení. Tak tady nepoteče skoro žádný proud. Poteče tady poměrný proud. Můžeme si to představit tak, že tady je prostě mínus, plus, jo? A takhle máme dva rezistory. A A zde máme vyvedený střed a to je pilot. Jo, tady hoří celých těch a sakra. To udělal neodpařujícím se čističem. Úplně miluju čističe na bázi toho, že se neodpařují a nebejou. Tohle to máme zde, tohle to je zde, tohle modrý a tohle to máme zde. Samozřejmě čím menší vzdálenost je od téhle dízy k tomu, tím menší odpor je tenhle ten. To znamená, že vzdáleností dízy od materiálu si regulujeme tenhle ten odpor. Tenhle je pevně daný, protože je to vzdálenost vnitřní elektrody a dízy. Ale vždycky tam je. To znamená, dle teorie, to si ověříme v praxi, že když já tady připojím voltmetr, který zapojím sem na ten rezistor, budu měřit napětí tohoto oblouku. Přinesl jsem si na to takovýto voltmetr, který je nezničitelný. Tohle si změříme a tohle je pro nás klíčový k výpočtu tohoto rezistoru. Niky by k tomu věděla hodně, ta dokáže všechno tohle spočítat, já to spočítat nedokážu. Já to dokážu odhadnout. Tenhle rezistor neslouží k omezení proudu z jednoho prostého důvodu. U 0,270 V proudový zdroj. A co se stane s rezistorem v obvodu proudového zdroje? V závislosti na nastaveném proudu na něm bude úbytek. Ten rezistor začne omezovat proud jenom v jednom jediném okamžiku. Když bude U0 tady na těch svorkách, tak už proud bude omezený tím rezistorem, protože vyšší napětí teoreticky dává nekonečno proudový zdroj, ale samozřejmě ten invertor v té svářečce nedá to větší napětí, takže tady bude omezený. Jo, a skutečně tam může týct nižší proud než nastavený. Pak ten rezistor bude docela topit. Představte, že je na něm 270 V a teče přes ně třeba 10 A. To máte 3 kW. Ten za 30 vteřin prostě je rudej, tak on se odpojí. No proto tam je to odpínání. Normálně on se vyřadí tím, že odpor toho oblouku je menší než odpor tohoto rezistoru. To znamená, že když tady teče 10 A, vy navážete ten oblouk, tak tady je prostě tak malý napětí, že tady teče třeba jenom ampéra a to tomu rezistoru nevadí. Teď vám to tady smažu a ukážu vám nepřímý oblouk. Oblouk hoří od této vnitřní elektrody takhle k dýze a je vyfukován vzduchem, takže on furt hoří takhle. Nikoliv na materiál, ale hoří takto. Tím dokáže řezat i nevodivý materiál, třeba dokáže pálit duroplast z Trabanta, dokážete s tím řezat plast, dokážete s tím palovat do dřeva, vlastně opracovávat materiály, které pod vysokou teplotou se taví. A nyní dost bylo teorie a zkusíme si to v praxi. Tak tentokrát se koukneme na ten hořák, vlastně jak jsem to měl povedený průvodně. Říkal jsem vám, že když na to přijdete, tak to nemáte napodobovat z toho důvodu, že já jsem tady prostě jednoduše skřípnul vodič pod to, což má nevlahý následek na tenhle nozo, protože když se koukne, tak on je mírně vyosenej. Jo, ale jenom na demonstraci funkce to bylo plně postačující. Takže já to tady teďka rozeberu. Jo, vidím, že jsem to prostě jenom vrazil. Vlastně ta díra byla vyosená, to znamená, že tohle je nesprávný postup. No a teď si předvedeme teda, jak by to bylo vhodné udělat lépe a zaznamenám vám, jak to udělám já. Jo, teď jsem to smontoval, teď už vidíme, že není takhle nakoplá a že je normálně rovně. Existuje na to pár způsobů, no nejlepší by bylo použít soustruh a z nějaký mědi něco vykoumat, no. Ale já jsem našel, tady mám takovouhle trubičku, z které, když bych uříznul kroužek, ono teda bude pak namáhaný víc, on se bude blbě chladit, ale když bych teoreticky z té trubičky uříznul proužek s kouskem camcouru, na který by se dal nasunout třeba konektor nějaký, tak by to bylo už provedený docela hezky. No. Ideální by bylo, kdyby to někdo dokázal vysoustružit na 3 červíky a nebo tam udělat ty. Původně jsem myslel, že bych zvohejbal tuhle trubku, ale to bude tak, možná zkusíme, uvidíme, k čemu se dopracujeme. Třeba to vyrobíme z téhle trubky topenářský. Jo, ale určitě se tomu chci pověnovat a zprovoznit to, že vám ukážu, k čemu je to dobrý. Rovnou v tomto díle provedeme úpravu i test. No, tak se pustíme do té úpravy, no. Nevím, nebudu vám to dávat na stativ, prostě já to vyrobím a pak vám to ukážu. Bude to rychlejší. Můžete se podívat, je to 15×1, topenářská trubka, topení, voda, pitná různě. Rozleštil jsem ji, vyleštil jsem ji styčný plochy, protože tahle byla již použitá. a vidíme tady takhle výslednou sestavu, kde doporučuji vám uříct, já jsem dělal experiment, jo, kdybych to stavil po druhý, tenhle ten camcour, tohle z toho pak zbyde, jo, uřízneš ji trochu delší a uděláš pak tam řez, pak si to z vrchu nařízneš a vyřízne ti tohle, udělal bych to delší třeba pocať, aby tenhle konektor Faston, který právě na tu milimetrovou stěnu té trubky jde, byl tady a vlastně zvládne to i bez soustruhu, pokud seženete někde topenářskou trubku. A taky si změřte správně rozteč, já jsem to udělal na ty menší fastonky. Jo, tohle je zcela první experiment. Tohle jsem vyrobil pomocí plochýho šroubováku vytloukacího, jsem do toho vytvořil ve svěráku, že jsem to zmáčknul do oválu a ten ovál jsem proklep vždycky dolů. Vyrobil jsem to trochu blbě, trochu mi nedošlo, že tady se to bude blbě dělat, takže tady to drží jen tak pofidérně. 4 jsou zde proto, protože pokud to budete dělat na soustruhu s vrutama, kdyby mi to chtěl někdo udělat, tak se bránit nebudu, normálně takhle a pak vnitřní a že tam budou 3 vruty, ale on má 4 výdechy na chlazení, tak jsem to udělal přesně tak, aby ty výdechy na chlazení mohli ovívat právě tenhle, jo. Vidíte, očistil jsem ho tady. Na Parkside jsem použil Bosch, teď si to půjdeme vyzkoušet. Vodič je protažený takhle hubicí, tady končí, normálně je to vodič 125 stupňů Celsia, tak jako doufám, že tady v tomhle místě už 125 stupňů Celsia nebude. Přesuneme se dál a zkusíme si nějaké měření, případně si to vyzkoušet. Ale jo, vidíte tam ručičku, kam leze, ne? Ukážeme si napětí mezi nozlem, to je tenhle černý drát, a tenhle je připojený k tomu, co řežu. Teď jsem sundal kolečka a budeme řezat podle návodu hořákem opřeným o materiál a tažením. Teď jsem řezal tažením rezatý materiál nabarvený. Takže tady je normálně bílá barva. Nyní pokus. Budeme řezat nový materiál obroušený od barvy úplně na čistý plech. Tak, nevím, co tam bylo vidět. Při doteku tohohle z toho spotřebáku o čistý materiál se tam vytvoří zkrat a hoří to nepřímým obloukem. Pokud se opíráme, tohle je právě důvod, proč můžeme pracovat přímo s nepřímým obloukem u této plazmy. I když je to pro spotřební materiál velmi namáhavé, jo, doporučuji tyhle kolečka a můj nemocný ampermetr stejnosměrný. Tak, on se nesmí zacvaknout, tak kamarád mi ho včera zacvak. Rezistor kolem 10 ohmů. Paráda. Úplně narezatý, skvělý. No, takže rezistor něco kolem 10 ohmů, složený ze spirály z přímotopu, tam má velký výkon. Hezký by to bylo dát to tady mezi tyhle dva šrouby, takhle si dát kusy izolantu a na to si dát spirálu, protože tady to bude ovívaný vzduchem. Tady si můžete i vyvíst, jo, ta rychlosvorka. Jo, vidíme, že tady je na imbus, to znamená, že sem se dá přidělat další vodič. To je celkem spolehlivý, zkoušel jsem s tím už řezat. A docela dobré. Tady jsem zkoušel na čistý, tady jsem ho řezal. Vidíte, že se docela zlepšuju, že umím třeba i takovýhle hezký řezy. Teď se mi to docela podařilo. Když jsem si to ladil, ty odpory, tak jsem to tady hodně spotřeboval, nedal jsem vám tady všechny závěry. Taky rozdíl mezi přímým a nepřímým obloukem je, že přímý oblouk, to znamená plus na zařízení, Tady pilotní oblouk, to znamená káblík přes rezistor, má vyšší řezný výkon, samozřejmě používáme kolečka, nejezdíme po materiálu. Má vyšší řezný výkon z toho důvodu, že máme vyšší napětí na oblouku. No, pilotní oblouk můžete použít ku příkladu k propálení barvy a hlavně vám stabilizuje oblouk. Funguje dobře na rezatým, já jsem to testoval s pilotním obloukem a bez, a s pilotním obloukem se lépe řeže rezatý materiál z kolečky i bez koleček. Nepřímý oblouk má samozřejmě nižší výkon a vyšší namáhání spotřebního materiálu, ale za 149 korun mají takovouhle sadu, kde jsou 4 ty výstupy, 2 elektrody, 2 kolečka a 2 tyhle vejkárny. A hlavně za stejnou cenu můžete v Číně pořídit takovýhle asi podle mě nejoptimálnější balení, kde máte 5 krytek a pytlíček, kde máte 5 kroužků a 10 elektrod s 10 dýzama. Pořídíte za stejnou cenu. To znamená vlastně víc materiálu za stejný peníze. Kolik? 2x tolik toho je? Možná i víc. Kupoval jsem to na eBay. Zadáte PT31, protože se jedná o hodlářák PT31. A doufám, že se vám úprava na této mašině líbila. Snad jsem tam neudělal žádnou velkou chybu, praktickou snad ani i teoretickou, výjima řezání, řezat s tím ještě kloudně pořádně neumím. V dalším díle, nebo v budoucnu, bych chtěl ještě vám ukázat moje finální provedení, až se k tomu někdy dokopu to dodělat. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, to je někde tady, pokud s níž se můžete přihlásit v odběr, pokud ho ještě nemáte a zajímá vás moje tvorba, případně tyhle Lidl blbosti, na kterým se věnuju, převážně se věnuju akumulátorovému nářadí a vlastně všemu, co si pořídím z Lidlu pro kutění. No, nekupuju si to na recenze, kupuju si to na to, že to používám. A tímto vlastně bych chtěl říct jenom členům, jestli chcete, tak mě můžete podpořit a přihlásit se k členství, to je taky tady někde dole. A členové mají aktuálně výhodu, že už můžou dopředu zhlídnout video s flexou z Lidlu řady Parkside Performance, tou černou, kterou vám můžu ukázat here s tímhle video pro členy, takže kdo to ještě neviděl, tak jo vlastně, no, video s tímhle máte v kartě komunita, všichni členové. A já to jdu teďka zrovna používat, protože to potřebuju. Taky se můžete přidat na Discord, odkaz je v popisku a tam je hromada zábavy. Když není zábava na YouTube, tak je zábava na Discordu. A to by bylo asi vše, takže díky a u nějakého dalšího videa, snad ne s Lidlem dlouho, protože jsem slíbil jednou za 14 dní vydávat video s Lidlem, tak by mělo být až za 14 dní, ale uvidíme. Takže nazdar u dalšího videa s nějakým jiným tématem, než je Lidl asi.